Dneska teda budeme mluvit o člověku jménem Oscar Pistorius, což je tenhle ten atlet, který je na té fotce. Jak vidíte, tak teda nemá nohy, takže je to vlastně paralympik. Asi nevím, jestli jiný slovo, nevím, jak se to tam skloňuje, je tam moc písmenek. A narodil se 22. listopadu 1986 a narodil se v Sandtonu v Jihoafrické republice. A on je vlastně potomek nizozemských přistěhovalců, takzvaných Afrikánců, takže je to vlastně rodilý Jihoafričan, ale je to běloch, bílý pleti. Jo, ale prostě narodil se tam, takže je to prostě Jihoafričan. Paraolympionik. Jo, fakt je to takhle? S tím O? Asi jo. Já jsem to nějak nemohla dát dohromady, ale asi jo, to by tak odpovídalo. Je to teda tělesně postižený atlet. Vybojoval 4 zlaté a 1 bronzovou medaili na paralympijských hrách a neúspěšně se teda pokoušel kvalifikovat i na letní olympijské hry v roce 2008 a v roce 2017 zabil přítelkyni Rivu Steenkampovou. To jako k takový primární definici toho člověka, řekněme. Tady můžete vidět na fotce právě s tou přítelkyní, s tou Rivou, kterou teda později zastřelil. Pistorius se narodil s vrozenou vadou dolních končetin, on se vlastně narodil bez lýtkových kostí a jeho rodiče měli v podstatě dvě možnosti, a to buď teda, že bude celý život na vozíčku, anebo mu nechat ty nohy uříznout a s tím, že bude mít teda protézy. Takže nakonec se rozhodli k tomu uříznutí a ve věku necelého jednoho roku mu ty nohy byly amputovány vlastně pod kolenama. Takže on kolena normálně má, ale až pod ním mu to je vlastně amputovaný. Přesto všechno, ale na střední škole se věnoval sportům, jako bylo rugby, vodní polo nebo tenis. A největších úspěchů dosáhl v atletice, a to teda konkrétně v běhu. A na paralympijských hrách v Athénách v roce 2004 vybojoval bronz v běhu na 100 metrů a zlato na 200 metrech. Před olympijskými hrami letními v Pekingu vyhlásil, že se chce kvalifikovat na nejsilnější trati 400 metrů. Ale Mezinárodní atletická federace tomu zabránila právě kvůli tomu, že oni se trošku obávali, že ty protézy, které vlastně má tady na té fotce, ty jako speciální běžecké protézy, takže tím, jak to funguje trošku jako pružina, takže by mu pomáhali, že vlastně by ty zdraví olympionici byli de facto vlastně diskriminovaný tím, že jemu to jako pomáhá vyloženě k tomu pohybu. Což teda naštěstí potom bylo nějakým způsobem jako vyvrácený, oni to fakt testovali, že prostě jeho nějakou srdeční frekvenci a všechno možné u toho běhu a zjistili, že opravdu je na tom stejně jako normální běžci. Takže mu to nakonec jakože povolili, ale on na tu olympiádu pak nakonec nestihl, protože to povolilo prostě pozdě. Takže 2008 tam nakonec teda nebyl. Ale na těch paralympijských hrách v Pekingu v roce 2008 tak vybojovala zlatý medaile v bězích na 100, 200 a 400 metrů a na čtvrtce vytvořil i světový rekord paralympijský, a to 47,49 sekundy. Je to ještě větší zabíračka s těma protézama? No jako jo, asi jo, ale oni spíš uvažovali o tom, že jak jako pružej, takže ty kroky de facto může mít delší. Jo, že jakoby ho to odráží, jak kdyby měl prostě třeba trampolínky prostě, já nevím, jak to úplně popsat. Používá jenom stehna, no mě to je jako jasný, no. Oni to spíš opravdu porovnávali tu dílku kroku, jakým způsobem jakože prostě ten krok dokáže natáhnout, že se na tom vlastně odrazí. A potom tam ještě řešili nějakou styčnou plochu vlastně s tou dráhou, že by teoreticky měl mít menší odpor, protože ty styčné plošky jsou vlastně jako menší, ale v tomhle tom se jako až tak úplně nevyznám a asi bych do toho úplně nezabředávala. Nicméně nakonec mu to prostě povolili, ale on tu kvalifikaci nakonec pak už nestihl. Nicméně v srpnu 2011 na mistrovství světa v jeho korejském Tegu startoval společně s tělesně nepostiženými jako zdravými sportovci v běhu na 400 metrů vlastně štafetu a časem 45:39 postoupil z rozběhu v semifinále, ale v semifinále doběhl za 46:19 na posledním nepostupem místě. A tak postoupil jenom jako člen teda té štafety 4x400 metrů. To k takový jako nějaký jeho kariéře, řekněme. Dne 14. února, takže na Valentína 2013, zastřelil nad ránem po třetí ráno
ve svém domě v Pretorii v Jihoafrické republice svou přítelkyni, modelku a absolventku práv Rivu Steenkampovou, kterou jsem vám tady teda už ukazovala. Tady je ještě její další fotka nebo toho páru, ona byla fakt hrozně hezká, byla to prostě modelka. A byly to takový páreček jako ze žurnálu. Od začátku případu Oscar nepopírá, že přítelkyni zabil on, ani neměl jako jinou možnost, v tom baráku prostě nikdo jiný nebyl. Nicméně tvrdil, že střílel, protože si myslel, že mají v domě zloděje. Přítelkyni zastřelil skrz dveře na toaletu a pak ji vytáhl ven před dům ještě živou. Venku se ji snažil oživit, přiběhli tam sousedi, kteří se teda snažili nějakým způsobem pomoct, ale po příjezdu sanitky tak jako tak byla prohlášena za mrtvou. Den poté byl Pistorius obviněn z úkladné vraždy. A jediný, co se celý případ řešilo, bylo, jestli opravdu nevěděl, na koho střílí a byla to nehoda, anebo jestli to byla promyšlená vražda, kterou se snažil tímhletím prostě zakrýt. A teď se v tom prostě budeme hrabat. Máme pořád dva pohledy, jo? Máme to, co tvrdí on a to, co tvrdí policie, respektive ty vyšetřovatele. Já vám tady akorát ještě ukážu, jak třeba vypadalo to místo, kde jako on střílel, jo? Tady teda vidíte potom ty dveře, o kterých budeme mluvit. Tady je kriketová pálka, která je poměrně důležitá. A tady je prostě ta toaleta, kde teda byla zastřelená se spoustou krve. Takže abyste jako si dokázali představit, jak to tam jako vypadalo. A ve 4:15 ráno na místo dorazila policie a našli teda mrtvou Rivu, která byla přikrytá ručníkama. A na místě už v tu dobu byl Oscarův bratr a právník. Ale vrátíme se o kousek zpátky. Oscar byl teda výborný atlet, jak jsem říkala. Nicméně v únoru 2009 jeho kariéru ohrozilo zranění, protože on naboural s lodí do přístavu a hlavou se uhodil o kormidlo. Bylo to v podstatě tak, že on s tou lodí, jakože, řekněme, že parkoval, nevím, jak se tomu prostě říká, jakože zajížděl do toho přístavu, ale on tvrdí, že neviděl, že tam vlastně už začíná ten betonový přístav, protože byl pod vodou, takže neodhad vlastně nějakou tu v uvozovkách brznou dráhu, fakt nevím, jak se tomu u lodí jako říká, a naboural do toho betonového mola. A tím, že vlastně ta loď hnedka jako zastavila, on to jako nečekal, tak se prostě uhodil hlavou do toho kormidla. Podle jeho slov byl náraz tak silný, že mu to obličej jakoby promáčklo dovnitř lebky a dlouho se bojovalo o jeho život vyloženě, že to vypadalo, že to možná ani nepřežije. Nicméně nakonec se z toho jako zázrakem dostal. Ale v té době se začíná mluvit o jeho nenadále změně chování. Jsme zase u toho, úraz hlavy. Prostě tentokrát to teda není v nějakým dětským věku, není to houpačka, která někoho švihne po hlavě, ale je to teda v dospělosti. Nicméně tak jako tak to toho člověka prostě ovlivní. Mnoho lidí sice říkalo, že se změnil tou slávou a pobytem v USA, že mu to jako stouplo do hlavy, nicméně to zranění hlavy s tím prostě tak jako tak souvisí. Oscar začal docela dost kašlat na tréninky, začal pít a začal se ještě víc chovat povýšeně ke všem svým známým a zaměstnancům, což prostě ne, že by on to předtím nedělal. Jo, on byl vždycky takový trošku jako povýšený machírek, ale potom to prostě bylo ještě horší. Taky začal hojně střídat jako holky. A v podstatě na každý akci, ať už to byla nějaká PR akce, večírek nebo cokoliv, tak byl s někým jiným. Pak teda ale poznal o 4 roky starší Rivu a s tou tvořil pár hned od prvního rande a vypadalo to, že se konečně našly prostě dvě osoby, které k sobě patří. Ona sama prošla různými zdravotními problémy, takže se do něj dokázala dostatečně jako vcítit, že to nemá asi úplně jednoduchý. Tak mu jako rozuměla, že on ji opravdu začal strašně moc milovat. Nicméně chvíli po seznámení ona odletěla na Jamajku, kde točila 10 týdnů takovou jako reality show, kdy tam bylo, nevím jak se reality show jmenovala, jo, není to jako nic úplně podstatného, nicméně jde o to, že tam bylo jako 7 celebrit a 7 normálních lidí a měli jako obyčejných lidí, jakože chápem, a měli prostě plnit nějaký úkoly a o tom byla reality show. A točila se na Jamajce. Aby je nestřídal, jeho třetí noha byla jediná kompletní. Ježíš. Ale jo, no.
A tak on hlavně, jako vem si, že on byl v nejlepších letech, jemu v tu dobu bylo nějakých 25 nebo 26, takže vlastně v našem věku. A byl hrozně slavný, že jo. On byl prostě nejznámější atlet Jihoafrické republiky, takže tam ho všichni znali. To je, když v Česku bys řekl, já nevím, kdo je takhle strašně slavný sportovec u nás. Jakože z atletiky, třeba Špotáková, že jo, nebo Soukalová, biatlon. Prostě každý je zná, jo, takže on byl prostě celebrita první třídy, jako. Nicméně Oskar na tu Rivu tlačil, aby se k němu nastěhovala. Oni spolu v tu dobu byli jako 2 měsíce. A dokonce jako našel dům, kde by spolu měli bydlet. Ale ona ho začala usměrňovat, že jako dost spěchá, že jí to přijde jako fakt ukvapený, že jako nechce k němu úplně jít bydlet. Nicméně prostě na veřejnosti to byl spokojený pár, co se dělo za dveřma, asi těžko odhalíme už. Ale on sám tvrdil potom i u soudu, že ví, že byl do Rivy zamilovaný víc než ona do něj a že prostě na ní žárlil. Kdo je Soukalová? Ne, ona se teďka už jmenuje Koukalová, když ona se zase rozvedla, tak možná zase Soukalová. Gabriela Soukalová, biatlonistka. Neříkej, že nevíš, Pavle. Jenže já přes ten chat nepoznám, když si ze mě děláš ten dva, kdy ne. Fakt neznáš? Nejznámější česká biatlonistka. Já nevím, jestli chci hledat její fotku, aby tady měla fotku v tomto případu, takže teď asi ukazovat nebudu, ale vlastně myslím si, že ona je jeden z důvodů, proč v Česku ten biatlon tak strašně jako se chytil. Já ten sport nesleduju. No tak jasně, no, tak to pak asi nevíš. Ale prostě to je jedno. Prostě docela slavný biatlonový člověk, řekněme. No, ta reality show, kterou jsem říkala, že Riva teda točila na té Jamajce, tak ta byla nakonec odvysílaná až po Rivině smrti, protože ona se prostě točila a ve chvíli, kdy byla ve střižně, tak se teda stalo tohleto. Televize docela dlouho řešila, jestli to odvysílá nebo ne. Nicméně měli v tom prostě za první nějaký prachy, za další na ty oběti se většinou moc nemyslí, jakože hodně se řešejí ty vrazy. Ale ty oběti nikdo až tolik většinou neřeší ve většině případů. Takže se nakonec rozhodli to odvysílat a v podstatě před každou tou epizodou akorát bylo takový vzpomínkový video, že teda Riva je po smrti a že jako zaspomínejme na ní a tak dál. Ale to je vedlejší, zpátky k případu. Začnu teda tím, jak popisuje událost sám Oskar. A teďka fakt nastražte uši a poslouchejte. Vlastně okolo tohohle se bude motat celý to vyšetřování. Oskar tvrdí, že 14. února u něj Riva přespala, protože měla hodně práce a už nechtěla jet domů, protože byla unavená a nechtěla řídit. Tak uvařila večeři, nějaký kuře se zeleninou a kolem 9. hodiny se odebrali do ložnice. Čauko, Aleky, čauko, vítám tě. Z nějakého blíže nespecifikovaného důvodu si ten večer vyměnili místa na spaní. Prostě on tvrdí, že normálně spal na pravý straně a Riva na levý, ale že ten večer se rozhodli, že on bude spát na levý a ona na pravý. A vlastně nedokázal říct proč. Ale to se v tom vyšetřování docela dost řeší, protože prostě kdyby spali tak jako normálně, tak by v té jeho verzi docela dost věcí nesedělo, takže prostě tvrdil, že se to ten večer prohodili. V noci se Oskar probudil a viděl, že Riva taky nespí, protože bylo vedro a proto teda vstál a otevřel dveře na balkon. Z něho vytáhl 2 větráky, zapnul je, zamknul ložnici a tu kliku ještě pojistil kriketovou pálkou. Tu, co jsem vám ukazovala na té fotce z toho místa činu. A v tu chvíli říkal, že slyšel divný zvuk z koupelny, jako kdyby někdo otvíral okno a uvědomil si, že na domě probíhá nebo probíhala rekonstrukce a že tam jsou prostě žebříky a lešení kolem toho domu. A takže by někdo tady ty věci mohl použít k tomu, aby se do domu dostal přes tu koupelnu. A Rivě, o který si myslel, že leží vedle v posteli, řekl, ať zavolá policii. Spod postele vzal zbraň a šel se podívat, co se děje. Po cestě se musel přidržovat, protože neměl na nohách protézy. To je strašně důležitý. On tvrdí, že ty protézy na sobě neměl. Když došel k tomu záchodu, tak zjistil, že dveře jsou zamčený. A tak vyzval toho, kdo je uvnitř, aby se ozval, ale nic se nestalo, bylo slyšet pouze, že tam je nějaký hluk, že tam prostě někdo je. A tak spanikařil a začal přes dveře střílet.
vystřelil 4 rány. Poté odešel do ložnice, aby se ujistil, že je Riva v bezpečí a že zavolala tu policii. Tam ale nebyla. Prohledal celou místnost, včetně země a závěsů, protože si myslel, že se ze strachu schovala buď pod postel, nebo třeba za ty závěsy. Když ji nenašel ani na tom balkoně, tak začal křičet a napadlo ho, že v té koupelně mohla být ona. Vzal tu kriketovou pálku, aby rozbil dveře, nejdřív se je snažil vlastně vyrazit vlastním tělem, ale tomu nešlo. A když je rozbil ty dveře, tak našel Rivu sedět na záchodě jako postřelenou, ale živou. Šel zpátky do ložnice, tam si nasadil protézy, aby ji unesl, vzal ji z toho záchoda a snesl ji ven před dům. Tam se kvůli hloku už shromáždili jako sousedi a zavolali sanitku a policii. On tvrdil, že neslyšel Rivu odejít z té ložnice, protože to jak tahal ty větráky z toho balkónu, takže to dělalo hluk, takže si vůbec nevšim, že Riva už není v posteli. To je verze, kterou tvrdí on. Můžeme se bavit o strašně, strašně moc věcech, které absolutně nesedějí, jo? A myslím si, že znovu začneme. Já vám ukážu ještě jednou to místo činu. Tady vlastně, jak jsou ty dveře, ta fotka není kompletní, ale jak je tady ta tabule, jakoby dřevěná výplň, tak ta stejná byla i nahoře a ta je vlastně vyražená tou kriketovou pálkou. Tady vidíte kusy vlastně toho dřeva a Riva teda údajně seděla na toaletě a on jak prostřelil ty dveře, tak vlastně jí tady jakože postřelil prostě přes ty dveře. Vidíte, že krve tam je spousta. Nicméně, k těm nesrovnalostem. Za prvý, já nevím jak vy, ale já si třeba jako všimnu, když vedle mě někdo v posteli není. A zvlášť, když na něj jako mluvím a je to v situaci, kdy si myslím, že je doma zloděj, tak bych si asi všimla, jestli vedle mě je v posteli nebo ne. Za další, on tvrdil, že vyzval toho člověka, který byl na tom záchodě, aby se ozval. A že se nikdo neozval. Tak kdyby to byla ta Riva, tak mu přeci řekne, hej, to jsem já, nebo nech mě bejt, nebo prostě něco. A v tu chvíli by věděl, že tam je ta Riva a přeci by nestřílel, že jo. Takže to nedává prostě jako vůbec smysl. A další věc je, že nechápu teda, když zjistil, že ji postřelil, tak nechápu, proč ji vynášel ven před barák. Tomu teda nerozumím už vůbec. A hlavně nechápu, že v tu chvíli, kdy zjistil, že je ještě živá, ale že je postřelená, tak šel do ložnice, šel si teprve jako na vzít ty protézy. A pak teprve se začal nějak řešit a volat policii a tak dál. Prostě dost to jako nesedí, řekněme. 3 dny po smrti Rivy se začíná rozbíhat kolo vyšetřování a případ se nám zamotává. V domě Oscara, kde se tragédie stala, se našla teda zakrvácená kriketová pálka, o který on ze začátku nějak nemluvil. A v tu chvíli přichází verze, že Oscar mohl Rivu buď napadnout pálkou ještě před střelbou, anebo teda, že ji použil k tomu, aby rozbil ty dveře koupelny, což teda pak on začal tvrdit, protože on o té pálce původně nemluvil vůbec. A taky nebyla vyloučená možnost, že pálku mohla použít Riva ve chvíli, kdy se útočníkovi bránila. Dál bylo zvláštní, že Oscar nevolal jako první policii, ale svého kamaráda, kdy mu sdělil, že Rivu postřelil. Pak teda volal otci a sestře a pak volal až policii a sanitku třeba nezavolal vůbec, tu volali až ty sousedi, když byli venku. Podle pitvy utrpěla Riva krom těch střelných ran pánové ruky a hlavy taky proražení lebky, který nebylo nějak specifikovaný, od čeho ho měla. Policie podle domovní prohlídky uvedla, že v ložnici prokazatelně spali 2 lidi, u postele byla teda nalezená střelná zbraň a přišlo se story, že první výstřel mohl padnout už v ložnici. Rivu zasáhl do pánve, ona utekla na záchod, kde se schovala, dala si ruce před obličej, což odpovídá tomu, že měla prostřelenou ruku a hlavu, že jako by to bylo jednou střelou. Tomu ale odporuje to, že při pitvě byl její močový měchýř úplně prázdný a na tom záchodě, jako na zemi, se žádná moč nenašla. Takže očividně na ten záchod šla opravdu jakože jako na malou, nebo takhle. Pokud by utíkala před útočníkem a u toho by potřebovala na záchod, tak si myslím osobně, že buď by to pustila a fakt by se jako nezdržovala s tím, že by prostě, nebo já nevím, pro mě je to nepředstavitelný, jako že bych se před někým schovávala na záchodě a zrovna bych si řekla, tak zrovna potřebuju, tak jako půjdu. Přijde mi to zvláštní, ale tak může být. Vyšetřovatelé potom taky požádali o rozbor krve Oscara na přítomnost steroidů, které u mužů často teda zvyšují agresivitu. V ložnici se našly krabice s tekutým testosteronem a injekční stříkačky
A taky se u něj našly nelegálně držené zbraně, za což byl separátně obviněn v jiném jako soudním procesu. 18. února se stále hledají v domě návykové látky a steroidy, které se doma nakonec opravdu teda našly. Našel se navíc i alkohol, kromě těch steroidů, a obhajoba se teda snažila to uhrát na takzvanou steroidovou zuřivost. Jo, s tím, že prostě ho ovlivnili ty steroidy a že vlastně za to jako nějak nemůže. Tady jenom omočím hrdlo. Tak. Jinak tenhle ten případ je strašně jako zamotaný. Chvíli máte pocit, že v tom je chudák fakt nevinně, chvíli, nebo že to byla fakt nehoda. Chvíli máte pocit, že je to prostě úplný psychopat. I ty závěry jsou takový jako nic neříkající, takže budu ráda, když si o tom pak jako pokecáme, protože tohle je třeba asi jediný případ ze všech, který jsem dělala, na který nemám názor. Že i u té Jean-Benet Ramsey, kde bylo x teorií, co se mohlo stát, tak jsem nějakou svoji teorii měla, tady vůbec nevím. Od začátku do konce vůbec nevím. Bohužel, ale Riva měla prostřelenou hlavu, pravou ruku a pravý loket, což teda podle specialistů ukazuje na to, že střelba proběhla ze zhora dolů a že podle výšky musel mít Pistorius na sobě ty protézy. I když on prostě tvrdil od začátku, že ve chvíli, kdy střílel, tak ty protézy neměl, že si je vzal prostě až potom. Nicméně, když by je na sobě měl při té střelbě, tak by to zřejmě nasvědčovalo tomu, že ten útok byl plánovaný a že předtím nespal. Protože když jako jdete za zlodějem a máte pocit, že jako je někdo u vás doma, tak nejspíš nebudete trávit jako cenný minuty tím, že si budete nasazovat nohy. Nebo jako ty protézy, že? Prostě předpokládám, že kdyby opravdu šel jako za zlodějem, tak by opravdu šel bez těch protéz, protože on jako může chodit bez těch protéz, jenom prostě chodí pomalu, jo, ale prostě ujde to. Ale podle balistiky bylo prostě na začátku procesu řečeno, že podle výšky musel mít protézy na sobě. V jeho domě se taky našly teda informace o jeho kontech v zahraničí, takže se po něm požadovalo, aby neodjížděl ze země, protože bylo riziko, že by někde mohl zůstat. V jeho prospěch ale celkem od začátku hrálo to, že v jeho Africké republice jsou ozbrojený loupeže běžný, zvlášť pokud jste úspěšný běloch v luxusní čtvrti, takže většina lidí doma zbraň má a není to nějak jako neobvyklý. Jo, ta jeho Africká republika je přeci jenom tímhletím docela vyhlášená, oni tam ty bělochy jako úplně nemusej a jo, když prostě ty lidi nemají, jo, já nevím, na jídlo nebo třeba peníze na drogy nebo cokoliv, tak prostě chodí loupit do těch luxusních čtvrtí, protože jim je jasný, že tam prostě najdou to, co hledají. V jeho neprospěch ale zase hraje to, že sousedi, a to nebyl jeden soused, jo, to bylo několik sousedů, tvrdilo, že údajně slyšeli před střelbou ženský křik a hádku, která trvala skoro celou noc. Doslova to popisují tak, že probíhala hádka, pak ženská strašně ječela, pak se ozvaly 4 hlasitý rány. Takže a navíc tomu, že teda nešli spát v 9, jak Oscar tvrdí, nahrává i to, že v žaludku Rivy se našlo jídlo, které musela jíst chvíli před smrtí. A vzhledem k tomu, že v domě bylo spoustu alarmů a nejvíc alarmů bylo právě v kuchyni, která byla vlastně hned za vchodem, tak a k těm alarmům měl přístup jenom Oscar, tak ona by ty alarmy spustila, kdyby šla v noci jako si něco zobnout. Nehledě na to, že Oscar by se nejspíš teda všimnul, že šla v noci jako do ledničky, jako vybíjet ledničku, že? Takže tady máme první nesrovnalost. Sousedi tvrdí, že se celou noc hádali, že slyšeli ženskou ječet a pak, že byly 4 rány, což odpovídá 4 výstřelům teda. Oscar tvrdí, že šli spát v 9, že žádná hádka neproběhla, že v klidu spali až do 3 do rána, kdy se teda zbudili tím teplem a potom, že byly 4 rány, ale že nevěděl, na koho střílí, takže těžko Riva mohla ječet, protože kdyby ječela, tak on by asi zjistil, že střílí teda na Rivu. Jo, takže tady to máme takový, že to úplně nesedí. On sám konkrétně u soudu plakal. Tady je třeba fotka vyloženě od soudu, tady za ní můžete vidět, jak se tam prostě ukazovaly ty fotky, v jakém stavu ji vlastně jako teda našli. Ona má i monokl, že jo, tady můžete vidět. A tady je vlastně, v jakém stavu jako u toho soudu byl. Tady ten kýbl tam je, protože on u toho soudu i zevracel. Plakal teda, u soudu bylo vyloženě postaveno místo činu, byla tam vlastně jakoby postavená ta koupelna, nebo ten záchod, a probíhala tam ta rekonstrukce. On sám měl napodobit, jak to udělal, a zkoumali tu balistiku, jestli teda měl na nohách ty protézy, nebo neměl.
Dokonce si u soudu ty protézy musel sundat a chodit po těch pahýlech, což vemte si, že pro něj, když on je celebrita nebo byl prostě známý dospělý člověk, tak nejenže to pro něj bylo náročný, ale bylo to pro něj strašně ponižující, protože tam byly samozřejmě kamery, přenášelo se to, on prostě musel sundat ty protézy a po těch pahýlech tam chodit a byl to jako velmi zvláštní okamžik u toho soudu. A on teda, jak jsem říkala, u soudu i zvracel a média to označila za skvělý jako herecký výkon. Dokonce se tam našla paní, nějaká obhajkyně, či co to bylo, která tvrdila, že má důkazy k tomu, že Pistorius prošel kurzem herectví, jo, nebo něco takového, takže celý to bylo takový jako obestřený, takovým jako bizárem celý ten soud. V ložnici se našly dva telefony, přesto sanitku volali teda až sousedé, on volal teda tu policii a volal těm rodičům a tak dál. 21. února 2013 byl odvolán hlavní vyšetřovatel případu, protože se ukázalo, že sám je obviněn ze 7 pokusů o vraždu, což si myslím, že je fakt jako výborný policajt. V opilosti střílel na autobus se 7 lidmi, takže jako za každého toho pasažéra mu byl přišitý jeden pokus o vraždu. Myslím, že jí mohl zabít ze vzteku kvůli tomu, jak na ní žárlil, čehož pak litoval. Zároveň nechtěl do vězení pro toto divadýlko u soudu. Dost těch věcí, co udělal u soudu, si myslím, že jsou real, protože toho litoval, ale udělal to a to je hlavní. Jasný, tak hele, víš co, on nepopírá, že to neudělal, že jo? On od začátku tvrdí, že to byl on. Jenom prostě tvrdí, že nevěděl, na koho střílí, což prostě podle mě je kravina a myslím si, že to všichni jako vědí. A ale je to prostě celý jako strašně zvláštní, no. Nicméně nebudu předbíhat, prostě jako nakonec se dostanem k tomu, co bylo odsouzeno a co nebylo. Ale taky si myslím, že není žádný. Navíc tam, to jsem ani neříkala, ale on když naboural tou lodí, tak on tvrdil, že ten den nepil a ono se to totiž nějak soudilo, protože on poškodil prostě nějaký majetek, že jo, prostě ten přístav. Nějak se to soudilo a on tvrdil, že nepil. A potom tam byli svědci, kteří tvrdili, že ho viděli prostě v nějakém baru, kde normálně popíjel prostě s kámošema, předtím, než tou lodí naboural. A obžaloba potom vlastně tohleto použila, jakože je to chronický lhář, který se nebojí lhát ani u soudu a použili to jako v jeho neprospěch, jo. Takže on to divadýlko hrál jako celkem dlouhodobě, no. To věděl, ale dle mého to udělal v afektu. Jako jo, asi jo, hele, je to možný, prostě tak víš co, ty sousedi tvrdějí, že jako tam byla hádka celý večer, mohli se kvůli něčemu poštěkat, mohla od něj chtít odejít. To jako, to už se bohužel jako asi nedozvíme, no. Soud se o měsíc posunul nakonec, proto když byl jako odvolaný ten hlavní vyšetřovatel a média se hrabali všem mohli. Mezitím Pistorius prodal ten dům, ve kterém se to stalo, aby mohl zaplatit právníky, protože denně za ně platil více jak 100 000 korun. 100 000 korun za právníky denně. Masakr. V soudní síti celou dobu seděla i matka Reevy, která to nesla velmi jako špatně samozřejmě, protože on tam o tom mluvil, všichni tam o tom mluvili, ukazovali se fotky, všechno. Obhajoba použila k vykreslení vztahu i SMSky, které si pár vyměňoval. A oni použili takový ty zamilovaný, kdy prostě si psali, jak se milujou a tak dál. Ale když už ty SMSky vytáhli, tak se toho chytla i obžaloba naopak. A ty zase vytáhli SMSku, kdy Reeva napsala vyloženě, že se ho někdy bojí. On to vysvětlil tak, že prostě ten den se pohádali a tak nebyl moc jako citlivý a řekl věci, který jako říct asi nechtěl a tak dál. Takže to jako zahral tak nějak do autu. Rok po události proběhl hlavní soud k případu. Celý rok probíhalo dokazování, Oscar byl teda stíhan na svobodě, byla za něj zaplacená kauce. Během celého procesu mu odpustili Reevy rodiče, který to uzavřeli prostě jako nehodu, dcera je mrtvá, bohužel, jako asi s tím už nic neuděláme. Jak už jsem říkala, tak mimo tohleto byl taky obžalovaný i z nelegálně držený zbraně a jak jsem říkala, tak mu hrozilo i doživotí. 9. května 2014 se balistik pokusil vyvrátit teorii, že se Reeva kryla před střelbou, protože oni tohle to furt jako říkali, že ona že měla jako takhle ruce přes obličej a že jak on jí střelil, tak jí vlastně střelil jak do ruky, tak do hlavy, takže se jako kryla. Nicméně dokázali, že Reeva se krýt nemohla, protože na těch rukách se nenašla mozková tkáň, která by se tam logicky dostala ve chvíli, kdy jí to prostřelilo i lebku. Takže se to bere tak, že tím se dokázalo, že ten útok nečekala, nebo že se minimálně teda jako nebránila.
Dále byla předvolaná lékařka, která vyvrátila, že by měl Pistorius nějaké psychické problémy. Naopak, co se ukázalo, tak že trpí posttraumatickou poruchou a že stále truchlí, což teda bylo taky v jeho prospěch. V červnu 2014 vrcholil odvolací soud, kdy mu teda hrozilo 15 let až do životí a v tomhle tom okamžiku taky proběhlo to přelíčení bez protéz, kdy ukazoval, že opravdu nemůže moc chodit bez těch protéz. A to tady mám, to vám pustím. Abyste se na to podívali. Kdy ho donutili prostě u toho soudu si sundat ty protézy a chodit. Tímhle tím se vlastně snažili dosáhnout toho, že ten balista potom nakonec prokázal, že teda při střelbě nebyly použitý ty protézy. A on tímhle tím jakože ukazuje, že kdyby to chtěl udělat schválně, tak by to zřejmě nedělal takhle, protože nemůže pořádně chodit, že to opravdu bylo jako v nějakém afektu, řekněme. Což jako, a já třeba, to video je psycho, je no, a já třeba nechápu moc, nedovedu si vůbec představit, že na tomhle zvládá chodit. Ten to má hrozně malou styčnou plochu, ale tak když to má od dětství, no, tak jasný, no. Ale je to zvláštní, je to strašně zvláštní. Tak, tohle to teda proběhlo před celou Jihoafrickou republikou, takže pro něj to opravdu muselo být jako celkem dost ponižující, to je jako o tom žádná. K soudu byl předvolaný taky expert na akustiku, který měl vyvrátit nebo potvrdit, jestli ty sousedi mohli nebo nemohli slyšet ten křik a tu hádku. Tohle se dokazování se nakonec ukázalo jako neprůkazný, protože ten expert řekl, že je tam určitá možnost, že to slyšet mohli, ale pravděpodobnost je velmi malá. Vypadají jak malá kopítka. Jo, no, vypadají. Ahoj, Kristin, čauko, čauko, jak se máš, jak se ti vede? Vypadá jako malý kopítka, to je pravda. No, takže ten expert na akustiku teda tvrdí, že je velmi málo pravděpodobný, že by ty sousedi slyšeli nějakou hádku a křik. Jasně. Nicméně těch sousedů jako bylo víc, který tvrdili, že slyšeli hádku a křik. A on neřekl, že to je nereálný, on řekl, že je to nepravděpodobný. Takže tohle to je takový jako, že to nenahraje asi ani jemu, ani proti němu. Nicméně já si třeba přikláním k tomu, že tam opravdu nějaká ta hádka jako probíhala, no. A u výpovědi byla i jeho ex-přítelkyně, protože Pistorius s ní v den vraždy, jako před tou vraždou, mluvil a mluvili spolu 9 minut. Volali si. Což teda zase může nasvědčovat tomu, že to byl třeba důvod k hádce a nějaká hádka skutečně proběhla. Ona teda nebyla jako svědek u soudu a byla pouze u výpovědi, protože se tam stala taková zajímavá věc, že ten telefon Pistoriusův, který byl na místě činu, tak policie neměla. Ten telefon se objevil až po 2 týdnech, měl smazanou historii hovoru a tady těch všech věcí. A mohli byste říct, že Pistorius po sobě zahlazoval stopy. Není to tak, ten telefon čornul novinář, který ho tam prostě našel a chtěl si nechat informace jenom pro sebe, jako pro mediální perličku a tak to všechno smazal a potom ho teprve odevzal na policii. Nicméně ta ex-partnerka ho označila za dobrého partnera a zastala se ho. Já teda nevím. Já třeba mám teda jako s bývalýma partnerama spíš špatný vztah, ale nevím, jako o čem si povídá s ex-přítelkyní 9 minut. Potom vlastně pár hodin potom je jeho současná přítelkyně mrtvá. S tím, že on s tou ex-přítelkyní jako nemluvil běžně. To nebylo jako, že by byli kámoši a volali si každý den. Bylo to spíš jako něco neobvyklého. Ona teda neřekla, o čem se bavili, takže tohle je třeba jenom věc, která tam trošku smrdí a teoreticky může být ten důvod té hádce, kdy ta Riva zjistila, že mluvil s ex, zjistila třeba, o čem se bavili, tak na něj uhodila, začali se hádat, v afektu jí zastřelil, je to možný. Hej, mega fajné, zítra poprvé za celý školní rok nepíšu, co ty? Počkej, cože? To jste měli jako celý školní rok test každý den, nebo? Nebo jak to myslíš? A já se mám dobře, děkuju za optání. Tak, a dostáváme se ke konci. 13. října
2014 byl Oscar Pistorius odsouzen za zabití z nedbalosti, to znamená, že se vyhnul teda doživotnímu trestu za úkladnou vraždu. Byl odsouzen k 5 letům vězení, ve hře teda byla i podmínka a veřejně prospěšné práce nebo domácí vězení. Rodina atleta potvrdila, že Pistorius se nebude odvolávat, protože vinu přiznal a myslím si, že s 5 letama musí být jako absolutně spokojený. V říjnu 2015, to znamená rok po vynesení rozsudku, byl propuštěn z vězení a zbytek si měl odsedět v domácím vězení. Tak, a tady bychom to mohli ukončit, tady to většina kanálů ukončuje s tím, že prostě byl odsouzený za zabití, ale není tomu tak. 5. prosince 2015, to znamená 2 měsíce potom, co ho propustili na to domácí vězení, soud přehodnotil svůj rozsudek a změnil to ze zabití na vraždu. Pistorius se odvolal a celý koloběh začínal znova. Celý ten případ, celý ty soudy. A probíhá to 2 roky, až do 24. listopadu 2017, kdy je Pistorius odsouzen na 13 let a 5 měsíců za vraždu přítelkyně, přičemž se zohledňuje, že si teda 3 roky už odseděl, a nadále ale už není možný, aby trest odpíkal v domácím vězení, ale je převezen do věznice. Ten případ byl znovu otevřen na nátlak veřejnosti a rodiny Reevy, která i když přesto prvotní odpuštění, který jako říkala, že mu odpustili, tak ale začali žádat vyšší trest. Zda se v případu objevily nové důkazy, které vedly ke změně verdiktu, není jasný. Pistorius mohl o podmínečné propuštění požádat letos v létě, ale skrz covid se to zdrželo. A rodina Reevy uvedla, že nemají nic proti tomu, aby byl Oscar propuštěn, ale chtějí od něj upřímně slyšet, proč to udělal, proč jí zastřelil, a chtějí od něj vidět pokoru a snahu o smíření. Takže nakonec teda byl odsouzený ne za zabití, ale za vraždu k 13 letům. A v roce 2018 byl podle případu natočen film, který se jmenuje Pistorius. Já jsem ho teda neviděla, ale hodnocení to má dobrý, takže si myslím, že bude dobrý. Takže určitě doporučuji, pokud vás na ten případ zaujal. No a zajímají mě vaše názory. Jako tady se nemůžeme bavit o tom, jestli zabil nebo nezabil, o tom nikdo nepochybuje, tam prostě to je jasný od začátku. Jako já mu třeba tu variantu s tím, že nevěděl, po kom střílí, nevěřím od začátku. Myslím si, že to věděl. Tam je otázka, jestli to udělal z afektu, nebo jestli to promyslel, jestli to chtěl udělat jako schválně. Je prostě... Je tam strašně spousta jako zvláštních situací. Zase jako když ona šla na záchod, a opravdu na tom záchodě prostě byla, jakože neschovávala se tam jenom. Takže jako by po ní střílel, když byla prostě na záchodě, je to celý zvláštní. Prostě vypadá to, že vůbec nešli spát, že se fakt prostě štěkali, vyhrotilo se to, on jí prostě střelil. Třeba vůbec nechápu, proč jí prostě tahal ven z toho baráku, proč nezavolal policajty a nechali vevnitř. Byl to afekt ze žádlivosti. Jo, jako asi jo, klidně může být, no. Třeba ho fakt chtěla kopnout do zadku. Nicméně, myslím si, že nakonec bylo celkem jako spravedlnosti učiněno zadost, protože 13,5 roku si myslím, že je docela slušný trest, když vezmeme v potaz, že on vlastně od začátku spolupracoval, od začátku nepopíral, že by to jako nebyl on. Takže si myslím, že 13,5 roku je celkem jako adekvátní. Jako jasně, tak v Americe by asi zřejmě dostal do životí, ale zase jsme v Jihoafrické republice, tam to soudnictví prostě funguje jinak. Dokonce tam fungují jinak i ty věci ohledně poroty a tak, oni tam porotu nemají, mají tam jenom jako takový 2 přísedící tomu soudu, řekněme, který to můžou jako nějak ovlivňovat. Ale to tak, já třeba tenhle ten případ už byl v době, tak je to 2013-2014, a to už bylo v době, kdy já už jsem začala tady ty případy sledovat vyloženě. To by bylo nějaký 17-18 a pamatuju si, že tenhle ten případ jsme opravdu jako hodně řešili. Pamatuju si, že jsem byla poměrně v šoku, když ho odsoudili za zabití a když se pak znova otevřelo a odsoudili ho za vraždu, tak jsem byla docela ráda, že mu to jako neprošlo. Ale je to jen takový ten důkaz o tom, že zabít může každý z nás ve chvíli, kdy se prostě něco stane. A ten člověk to prostě neuhlídá. Zvláště jestli byl opilej nebo byl na steroidech, kdy opravdu ta agresivita je prostě větší. Mohlo se stát, no.
Nevím, jestli si o tom na konci mluvila, jelikož jsem se na chvíli odběhl, ale seděl ve stejný base jako Krejčíř. A hrál tam s ním podle fotek i fotbal. To nevím. Tak to třeba vůbec nevím, ale je to logický, no, tak jeho Africká republika. To jsem neříkala, ale dobrý point, jo, takže Pistorius se s Krejčířem zná. A tak on sedí doteď, jako Pistorius. On čeká na to podmíneční propuštění, o který mohl zažádat, ale covid to zbrzdil, takže tam sedí furt. A Krejčíř je taky furt v jaru, ještě ne. Tak tam možná hrajou fotbálek spolu doteď. Ale to je jako zajímavý propojení, to. Zajímavý. No a tady vidíme, že jako člověk může být sebevíc slavný nebo nějakým způsobem jako uznávaný a stejně to může dopadnout prostě špatně. Já jsem třeba hrozně chtěla najít nějakou ženskou, která by třeba tohle s tou udělala. Ale je to blbý, ale prostě žádnou ženskou vražetkyni lomeno celebritu jsem nenašla. Jediný člověk, který mě fakt teďka napad, je ta přítelkyně Johnnyho Deppa, která se teďka řeší, že jo, to není vražda, ale domácí násilí, a hlavně tam si myslím, že jsou oba vyloženě kvit, takže tam těžko soudit, hlavně to ještě není rozsouzený, takže o tom ani nemůžeme mluvit. Napiš si dohledávání Krejčíř Pistorius a vědět je hned na Google. Dobře, tak to já kouknu, hele, počkej, to vám ukážu teda. Pardon, padej mi tady věci. Ukaž to. No jo, počkej, tam tady otevřu. Jako takhle, podle té fotky, jako by to mohl být v podstatě kdokoliv, jo, ale... Ale jako jo, no tak kámoši, no. A tak ono, to je logicky, víš co, tak jsou to oba dva, jsou to prostě vlivní lidi. Nevím, kolik jako vlivných lidí sedí jako v Jihoafrické republice ve vězení, moc jich asi nebude. Takže v rána k ráně se dá, no, tak si to tak nějak jako... Nějakým způsobem to tam jako přežívají spolu, no. Ale jako zajímavý, to mě vůbec neseplo, vidíš, tam mohlo mě to napadnout, jako, tak já nevím, kolik bude věru věznic a moc jich podle mě nebude třeba. Ani nevím, kolik je teda jako věru obyvatel, popravdě. Ale mě by třeba hrozně zajímalo, a nad tím jsem fakt přemýšlela, že co se v tom případu objevilo jako tak novýho, že jako vemte si, že ta máma, tý Reevy, tak ještě předtím, než ho odsoudili, tak prostě už do médií řekla, že mu odpustila, že jako dcera je mrtvá, on se přiznal k tomu, jako že jí zabil, že to nepopírá, nikdo jí to jako nevrátí, on si za to tak jako tak bude sednout a že je s tím jako smířena. A rok potom se začali prát o vyšší trest a soud to teda přehodnotil ze zabití na vraždu z 5 let na 13,5 roku, což je fakt jako velký skok. Takže prostě tam podle mě museli být nějaký nový důkazy, ale nikdo o nich nemluví. Žádný nový důkazy jako oficiálně se nikde neobjevily, ale strašně by mě to jako zajímalo, co se tam jako objevilo. Jestli se prokázala nějaká ta krev na ty kriketový palce, ale to musel mít prostě prokázané už předtím. Nebo jestli se našlo nějaké nové svědectví, třeba nějakých těch sousedů, nebo cokoliv, no. Ale je to prostě zvláštní, jako vemte si kdo, já chápu, že třeba, dobře, i když budu brát v potaz, že si myslel, že je to zloděj, fajn. Tak ale i když si budu myslet, že mám doma zloděje a budu ho slyšet, že je prostě v koupelně nebo na záchodě, tak jako přeci po něm nebudu střílet přes dveře, nebo já nevím, mně to přijde absolutně nelogický, tak za prvé je tam strašně velká pravděpodobnost, že toho člověka minete a že ho akorát ještě víc naserete. A za další, jako já teda nejsem žádný střelec, ale abych se třeba bála, že se ta kulka třeba odrazí a ještě mi nějak ublíží, nebo prostě cokoliv, nebo tím, že já začnu střílet do těch dveří, tak dám tomu lupiči najevo, že za těma dveřma stojím, takže pro ně je jednoduchý prostě jenom otevřít ty dveře a vzít mě něčím po hlavě prostě. Přijde mi to hrozně zvláštní, celá ta logika toho, že myslím si, že je zloděj na záchodě a tak střílím do dveří. A hlavně on říkal, že ty dveře byly zamčený, což je taky zvláštní, dobře. Dobře, tak zloděj jde walkinkem domů do baráku a zamkne se na tom záchodě? To už mu přece muselo dojít, že očividně tam je teda někdo,
kdo ten záchod v tu chvíli jakože používá. Že se tam jako zamknou, nebo já nevím. V Jaru si myslím, že raději hned střílejí, jelikož tam jsou mnohem nebezpečnější individua. Jako jo, no, tak to jsem říkala, že jo, tak nevím, jak je to teď, ale vím, že před pár lety tam probíhala vyloženě bílá genocida, já teda ten Jar moc nesleduju, takže popravdě netuším, jestli se to nějak vyřešilo nebo nevyřešilo, nebo jestli už je to nějak uklidněný. Ale vím, že tam byla jako bílá genocida. A jako hele, chápu, když jste, on sice je teda, jak jsem říkala, rodinej jihoafričan, je to takzvaný teda Afrikánec, což je fakt oficiálně jako národnost, což jsou teda ty potomci těch Nizozemců a Angličanů, co tam přišli. Ale je to prostě pro ně bílej člověk, který je strašně úspěšný, je to jeden z nejslavnějších prostě lidí v celém tom státě, tak chápu, že třeba jako ležel v žaludku nějakým těm černochům tam, ale nevím, prostě přijde mi to nedomyšlená pohádka, na druhou stranu on s ním přišel jako hned, což třeba mě zase trošku přivádí na tu myšlenku, že to nemusel být úplně afekt, ale že to mohl mít klidně promyšlený, protože kdyby to bylo v afektu, tak si nedovedu představit, že by hnedka přišel tady s pohádkou, že si myslel, že to je zloděj a střílel prostě naslepo a nevěděl, že tam Rýva není a nevšimnul si, že není v posteli, protože dělali hluk ty větráky a tak dál. To musel prostě promyslet, aby to aspoň trošku dávalo smysl. Takže to mě zase přivádí na to, jestli náhodou to nebylo promyšlené, jestli se jí z nějakého důvodu nechtěla zbavit. Třeba na něj něco věděla, nebo ho chtěla opustit, tak si řekl takový to typický, když ne já, tak nikdo, že jo. Ty jsou nejlepší takový lidi. Fakt. No nic. Tady bych Oscara Pistoriuse ukončila. Myslím si, že jsme ho probrali. Ale mě strašně zajímá, jestli k tomu něco máte někdo a případně, co byste chtěli slyšet příště.